požadavkům, trhům, modním trendům a tak dále, ale vlastně tuto autenticitu potom nabídnout i těm, kteří za námi přijedou nějakým způsobem v té komunitě naší, kde rádi strávili nějaký čas nebo případně utratili nějaké peníze. Kdo se tady bude učit, tak pan Riste řekl už několikrát, nebudete to jenom vy, budeme to také hlavně my. A to ze dvou důvodů, jednak, že vlastně ten kontakt s praxí nám trošku chybí na té univerzitní úrovni, jsme trošku takové abstraktní pracoviště, když se snažíme o ty přesahy a o tu spolupráci, ale kromě toho ještě vlastně jsme to my, kdo nějakým způsobem by měl absorbovat tu zkušenost z Norska a vlastně potom ji používat a nějakým způsobem tady šířit a vlastně vytěžit z ní maximum pro to, aby ty naše komunity taky nějakým způsobem fungovaly. Odborně se tomu říká sociální učení, to znamená, každý vlastně do toho procesu učení přinese něco svého a nějak si to vyměňují a vlastně obohatí se úplně všichni. Zase ne všechny inovace nás zajímají, zajímají nás ty inovace, které jsou založeny na místních zdrojích a fungují ve prospěch místní komunity, podporují nějakým způsobem starý v tom společenství, to znamená, jsou nějakým integrálním způsobem to zapojené. Bude nějaký konflikt detektovaný a tak dále, to už jsem říkala. Definice inovací, tak tradiční definice vlastně říká, že je to něco, co ty staré způsoby, přístupy a tak dále povyšuje na novou úroveň, ale s tím cílem, aby jak si ten trh nebo ten zákazník potom z toho měl nějaký větší profit, byl ochoten za to zaplatit. V těch definicích je rozdíl mezi tím, čemu se říká inovace a čemu se říká objev. Objev vlastně nějakým způsobem taky je založen na nových nápadech, ale kromě toho, že vlastně ty nápady nejenom využívá, ale mění vlastně celý ten přístup nebo celou metodu. Inovace je jenom taková jakoby prakticky využitý nápad v různých kontextech a v různých vlastně čerpá z různých zdrojů. Takže cílem je vlastně sdělit, že inovace není nějaký nový vynález. Inovace může nějakým způsobem objevovat každý. Není to inovace podle vlastně v našem právním řádu, já vám to ještě ukážu, dále je pojem inovace také zakotven, je to v zákoně o podpoře výzkumu, experimentálního vývoje a inovací, ale tam se to definuje jako buď inovace postupu nebo organizační inovace a vlastně výsledkem tohoto procesu, který ten zákon podchycuje, by měly být například inovace ve formě patentu, ty se potom nějakým způsobem hodnotí. Ale vlastně ten zákon vymezuje, jakým způsobem se takové ty trošku sofistikovanější inovace mohou podporovat v rámci našeho systému. Inovace na vlastně té rurální úrovni nebo venkovské úrovni, tak to je trošku něco jednoduššího, znamená to uvědomit si zdroje, které v tom prostředí jsou a umět je nějakým způsobem nově zkombinovat tak, aby vlastně odpovídali tomu stavu myšlení, tomu, co lidi požadují od dnešní doby, aby vlastně současně se ty zajímavé zdroje zachovaly, pečovalo se o ně, ale aby vlastně nevznikaly nějaké skanzeny, prostě muzea v přírodě nebo něco takového, aby vlastně to odpovídalo těm nárokům současného života a současným požadavkům na produkty nebo na služby a podobně. Jsem říkala,
Proč se tady těmi inovacemi zabýváme, tak je to mimo jiné, protože vlastně je možné pro ně získat rozmanitou podporu, o tom bude potom hovořit myslím, Lucie Švecová ve své prezentaci z různých operačních programů. Jak vidíte, program rozvoje venkova vlastně je docela plánovaný, má poměrně tvoří značnou část z tohoto celkového programu. Další otázkou je, z čeho vlastně takové inovace mohou vycházet, takže samozřejmě platí ta definice, že vychází ze stávajících zdrojů, z toho, co je k dispozici a co je potřeba nově uchopit a podobně, ale současně je třeba jakoby cílit na různá nově otevřená okna a příležitosti a těmi okny a příležitostmi jsou například změny ve struktuře průmyslu nebo změny v trhu na různých trendech, například pokud někde populace stárne, tak se tam otevírá spousta možností pro péči o staré lidi nebo například imigrantů také někde jsou využívány vlastně v rámci nějakého podnikání a tak dále. Ale především v našem případě bychom měli se zabývat těmi inovacemi, které vycházejí ze změn myšlení, ze změn ve vnímání a asi bychom se měli snažit podchycovat takové ty trendy, kdy lidé vlastně se posunují trošku k nějakému například k vytváření nové kultury. Vlastně k tomu, že nejsou spokojení s tím, jakým způsobem funguje současná společnost a snaží se tvořit nějaké nový životní styl nebo něco takového. No a samozřejmě také vědecké poznání, které je momentálně v dispozici, nehraje velkou roli. Ve venkovské komunitě to znamená co? Vlastně cílem je, aby ta komunita fungovala, byla soběstačná, aby byla schopná sama sebe poskytovat služby, které například není schopen zabezpečit státní správa a dosti často se jedná o služby v rámci sociálního podnikání. Potom, když si tu prezentaci otevřete, tak vlastně tady na těch odkazech můžete najít nějaké nápady, jak takové sociální podnikání probíhá, jaké jsou sociální podniky vlastně v České republice, kam míří, jaký společenský prospěch sledují. Tady jde vlastně o celou databázi sociálního podnikání. Princip je v tom, že vlastně takové podniky jednak přináší prospěch, jednak dosáhnou na různé formy podpory a celkově jsou nějakým způsobem celkem dobře integrované do té společnosti na té místní úrovni, ale právě tvoří i nějakou větší takovou komunitu celostátní. Abychom si právě vysvětlili, co znamenají ty základní pojmy, s kterými tady budeme pracovat, tak nejdříve bychom si asi měli říct, co je to komunita. Právě, že jsme neměli přemýšlet o tom, že je to nějaké co, ale je to vlastně společenství lidí, je to živá skoro bych řekla bytost, nebo vlastně nějaký systém živý a je možný ji definovat buď místně, tedy komunita je to, co je v nějaké vesnici, městě a tak dále, ale samozřejmě ta komunita nemusí být pouze takto vymezená, může být vymezená na základě vlastně v tom odborném diskurzu se mluví o komunitě zájmu, třeba tam
by měli patřit lidi, kteří jsou soustředěni kolem nějakého tématu nebo se snaží prosadit nějakou společenskou změnu a všichni jakoby usilují o to samé. A tato komunita potom má určité specifické rysy, kterými se liší od třeba odborné komunity nebo od komunismu. No, to je pravda, že komunismus vlastně byl, snažil se nějaký princip společného fungování prosazovat, ale se nejen úplně principy. Takže pokud bychom chtěli přemýšlet o tom, co je ta komunita, jakým způsobem s tím pracovat, jako v rámci toho podnikání, tak je dobré zaujímat velmi pragmatický přístup, říci si, že jsou to ty lidi, které právě potřebují k tomu, aby ty moje aktivity fungovaly, to znamená buď nejbližší sousedé, nebo vlastně nějaké ekonomické subjekty, s kterými spolupracují, sítě podnikatelů a tak dále. Druhým pojmem, na který jste se tady už trošku ptali, tak to je ten přístup ze zdola. Proč je vlastně pro nás důležitý, proč tady s ním budeme pracovat. Jde o to, že vlastně v rámci těch místních komunit existují nějaké znalosti, které vlastně jsou specifické, které dobré podchytit. Existuje tam nějaké know-how a hlavně nějaký sociální kapitál. To je podstatné. Vlastně sociální kapitál znamená, že existují sítě vztahů, lidé se vzájemně podporují a vlastně na základě tohoto sociálního kapitálu potom fungují i ty komerční vztahy do značné míry. Já potom na konci můžu ukázat, že my jsme vlastně s tím pojmem sociálního kapitálu trošku pracovali, analyzovali jsme ho v nějakém větším měřítku v různých případech a vlastně tam se ukazuje, že ten sociální kapitál je nejenom vlastně podmínkou toho, aby to, ty aktivity fungovaly, ale často i výsledkem prostě nějaké aktivity, které jsou prospěšné pro určitou společnost a tak dále, tak vlastně ten sociální kapitál vytvářejí ty vztahy, přispívají k tomu, že se vzájemně podporují lidé a podobně. Další pojem je venkov, tak venkov asi všichni intuitivně tušíme, co je. Podstatné ovšem je, že ten pojem venkova se proměňuje, již to není odtržená, izolovaná součást nějakého geografického území, ale naopak možnosti propojení, ať již prostřednictvím nějakých toků informací nebo i toků služeb, tak se dále zvyšují. A vlastně vztah venkova a města jsou stále více jakoby dvě strany jedné mince, protože se doplňují, potřebují se jeden bez druhého, pořád ještě nemůže fungovat. Město samotné asi fungující venkovského zázemí by nefungovalo tak dobře, jak by mělo. Posledním pojmem je podnik. Samozřejmě nám jde podniky, které podporují tu místní komunitu a příkladem takových podniků jsou vlastně aktivity zaměřené na rozvoj turistiky, rekreace v přírodě, anebo výrobu místních produktů. Já tady na konci to ještě jednou zmíním, ale ty obrázky, které tady ukazují, tak jsou právě takových modelových příkladů podnikání ve venkovské komunitě. Toto je konkrétně z Veroniky Mostětí. O to ještě něco na konci řeknu. A poslední inovace, již jsem se to snažila nějakým způsobem definovat, ale ještě jednou bychom se to měli zopakovat.
v místních komunitách, ve venkovských oblastech je spousta zdrojů, které často jsou nedoceněné. Jde o to, aby někdo přišel, podíval se na to prostředí nově, nějakým pohledem, který vlastně dokáže ocenit ty hodnoty, které v tom prostředí existují a dokázali je nějakým způsobem podchytit a použít takovým způsobem, aby z toho měli jakoby všichni prospěch. I to prostředí, i to společenství a samozřejmě zprostředkovaně i ten člověk, který se toho chopí, protože asi ty dobré procesy se vzájemně podporují a měly by ústět do nějakých dobrých výsledků. Všechno jsem to říkala. Čili jakoby závěr tady tohle toho je, že inovace by nemělo být něco, co je velmi abstraktní, nedostupné každému. Mělo by to být naopak něco, čeho jsme schopni ve svém každodenním životě my všichni. Měl by to být vlastně přístup k životu, ke světu, umět se dívat na věci nově a hlavně předjímat věci, hledat trošku do budoucnosti, nevycházet pouze ze stereotypů konzumních například, které nás nutí dělat věci, které vlastně nám ani, když to rozmyslíme pořádně, tak nejsou úplně přínosné a příjemné. Takže to je podstatný prvek těch inovací, mít nějakou vizi a pohled do budoucna. Druhým podstatným znakem je být ochoten pro to něco udělat, ale samozřejmě tato ochota, aspoň v tom našem pojetí, neznamená pouze posunout někam sebe, ale znamená posunout někam i to společenství jako celek. Znamená pracovat s těmi vztahy, podporovat to, co v nich je dobrý a ochota kombinovat staré věci novými způsoby. To asi už jsem tady říkala. Mně se ukazuje, že největší inovace je návrat zpět. No ano, to je sice pravda, ale je to. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli nějaký z rurálního hlediska, teda, jestli byste mohla konkrétní případ uvíct nějaký inovace, jestli je to využívání biomasy, co přesně jako... No já už to teďka právě jako navážu, pokusím se tam nějaké příklady uvést. Já jakoby nejsem člověk, který by podnikal. Moje expertiza je z oblasti environmentálního vzdělávání. Mám zkušenost s organizacemi, které vlastně jsou to ekocentra většinou. Dalo by se říci, že v oblasti vzdělávání nejde o podnikání. Je to něco, co vlastně nějakým způsobem podporované a garantované státem, ale přesto ty nevládní organizace vlastně jsou do jisté míry podnikatelskými subjekty, musí si psát granty, musí si schánět peníze na svůj provoz. A domnívám se, že vlastně ty ekocentra, které mám tady potom, té druhé prezentaci, myslím, tak nějakým způsobem rozhodně se snaží o to, aby to podnikání bylo šetrné, aby vlastně ustavilo nějaké nové vztahy, založilo nový životní styl, prosazovalo tyto věci, ale současně se na ně navalují místní podnikatelé, dodávají místní výrobky a samozřejmě získávají podporu státu. Abych jako tady nemluvila pouze teoreticky a nevypadalo to, že vůbec nic v tom neděláme, takže bych vám tady jenom velmi stručně představila náš projekt, který se týkal toho, že jsme nějakým způsobem se snažili vlastně sledovat regionální procesy udržitelného rozvoje, vytvořili jsme nějakou databázi příkladů a používali jsme potom
tyto příklady i v naší například výuce v mezinárodní kurze. Jednalo se konkrétně o případovou studii sociálního kapitálu v udržitelném rozvoji. Jakou roli hraje sociální kapitál v udržitelném rozvoji? Ty příklady z té databáze jsme dokonce nějakým způsobem analyzovali a snažili jsme se najít takové příznivé a nepříznivé faktory. Byly to jak případy toho, kdy v tom území to nějakým způsobem nefungovalo. To byl konkrétně příklad ze severočeské hnědouhelné pánve pod zámkem Jezeří, kde vlastně ty vztahy byly velkým průmyslovým podnikem nějakým způsobem narušeny. Současně ten podnik deklaroval, že zabezpečuje tomu regionu zaměstnanost a základní funkce, že bez něho to není nějakým způsobem možné v tom regionu fungovat. Ale prostě v tom našem výzkumu se ukázalo, že tento velký ekonomický zájem, který jakoby je na tom území, v tom území se prosazuje, tak na druhé straně omezuje iniciativu těch místních lidí. Takže oni vlastně potom jsou velmi pasivní, nejsou schopní a ochotní přemýšlet o tom, jak se uživit sami. Pokud se stane, že ten podnik odejde, zkrachuje, nebo prostě uhlí se vytěží a tak dále, tak ty lidi jsou bezradní a vlastně nejsou schopní se sami o sebe postarat, protože prostě nemají už to myšlení, které by nějakým způsobem vidělo příležitosti v tom místním prostředí, nějaké menší příležitosti, ne takové velké, jako vytěžit vlastně celý region a spálit ho v komínech, ale prostě nějaké menší. Takže zjistilo se tam v tom případě, že vlastně důsledkem tohoto vývoje byl ten úpadek toho sociálního kapitálu. Ty vztahy jsou tam narušené mezi jednotlivými aktéry a vlastně celé to tam jakoby nefunguje. Na druhou stranu, pokud jsme brali ty případy úspěšné, ty, které fungovaly nějakým dobrým způsobem, což například byla Veronika nebo Dotek, ten mám právě, to je vlastně takové centrum, které vzniklo v Horní Maršově, tak jsme jakoby identifikovali, na čem ten úspěch byl založen. Takže prvním bodem bylo, že tam přišel nějaký nositel té vize, většinou to byl někdo zvenku, kdo jakoby dokázal na ten region se podívat jinýma očima, protože ty lidi, kteří v tom regionu už jakoby žijí, už tam fungují léta, tak vlastně zapadají do určitých stereotypů a často nevidí ten potenciál toho území. Takže když tam přijde někdo odjinut, tak nějakým způsobem prostě vidí ty příležitosti, které se lze chopit. A druhá věc, která byla velice důležitá, bylo, že potom se jednak vytvořily sítě vztahů mezi těmi aktéry a jednak nějakým způsobem oni tam spolu komunikovali velmi otevřeně. Takže příkladem toho je právě ta ekologická obec hostitelů. Vlastně s Veronikou hostitelně spolupracujeme velmi intenzivně a je to vlastně případ, kdy oni, myslím, v roce 1998 se rozhodli, že ta obec jak si je mrtvá. Oni tam měli dokonce stavební uzávěru, protože neměli adekvátní čističku odpadních vod. Takže první, co udělali, vybudovali čistírnu, kořenovou čistírnu odpadních vod. Tím vlastně úplně jakoby podpořili zásadním způsobem ten rozvoj té obce, protože najednou stavební uzávěra nebyla, bylo možný se rozvíjet. A oni si prostě řekli, že takto malou obec od 250 obyvatel, že tam vybudují celkový systém ekologického hospodaření, takže následovalo vybudování moštárny. Oni vlastně měli ten nápad, že
protože vlastně iniciátorem byli lidi z Českého svazu ochránců přírody, takže měli zájem na tom, aby chránili a zachovali tradiční odrůdy, ovoce, jablek a podobně, které samozřejmě v tom velkém, velkovýrobním stylu pěstování ovoce a zeleniny zanikaly. Takže oni je chtěli zachovat, ale jak je zachovat, aniž by vlastně na to získávali peníze, takže zachovávali vlastně tím, že ty jabloně produkovali tedy úrodu a oni vybudovali tu moštáru, potom ten biomoštek distribuují. Ale princip toho je, že tam vlastně na to jsou nabalení jednotlivé organizace, které opravdu mají zájem na tom pěstovat ty tradiční odrůdy, takže oni tam dneska zakládají sad, kde jsou opravdu jednotlivé druhy jabloní, které by jinak třeba už vymizely. Udělali tam výtopnu ekologickou, mají tam solární zařízení. Vlastně celou tu obec oni nějakým způsobem přebudovávají na to, aby fungovalo na těchto principech, a mají tam samozřejmě výukové středisko, jezdí jim tam lidi na různé výukové programy a získávají podporu z různých stran. A vlastně je to takový modelový příklad, používá se to jakoby modelový příklad toho, jakým způsobem fungovat. Takže závěrem toho asi je, že opravdu ta inovativní vize, která v tom našem pojetí by měla i souviset s udržitelným rozvojem nějakým způsobem, tak tam může nastartovat procesy, které jednak souvisí s ekonomickou prosperitou, protože vlastně z ekonomického hlediska i ta obec prosperuje nějakým způsobem docela dobře, ale zároveň se tím formuje nový životní styl, nebo už jsem tady asi říkal. No, takže to je vlastně moje první prezentace. Tak, to je ještě poslední slide. My když jsme pracovali v tom regionu Mosteckém, tak jsme vlastně zjistili, že výsledkem toho, že tam jsou nějakým způsobem ty lidi závislí pouze na těch velkých podnikatelských subjektech, tak tam například v té době, asi před třemi lety, nevím, jak je to dnes, neexistovaly žádný regionální výrobky. A my jsme tam tehdy pořádali letní školu spolu s německými partnery, oni z toho byli docela překvapení a vlastně říkali, že důležitým faktorem příznivého rozvoje je posilovat regionální identitu. Regionální identita je zase vlastně zvýší se povědomí těch lidí a na základě toho oni pak vlastně i ty svoje myšlenky jsou schopný na to uvádět dotaz. Takže to je jedna prezentace a teď asi tak bych prosil 5 minut přestávky, pak bychom se dali velmi rychle druhou a pak bychom třeba ještě vyzdol nějaký čas na dotazy, protože ta druhá je taková trošku kratší. Jo? Tak.